Dobrý den, vítám vás u sledování dalšího dílu našeho pořadu Pojďme na pivo. Dneska jsem si pozval na pivo dva velmi milé hosty, se kterými jsem měl tu čest strávit 9 let svého života. Tomáš Baumert, kardiolog, sportovec, plavecký trenér a jeho velmi úspěšná dcera, mistryně Evropy, Simča Baumertová, dnes Simča Kubová. Ahoj, buďte oba vítáni. Ahoj. Simču, omlouvám, že nemá pivo, teda že má kávu, protože není milovník piva. Za to Tomáš má pivo rád a Tomáši tím začnem. Ty jsi propagátor toho, že by si povolil, i přesto, že jsi lékař, tak by si povolil jedno pivo po sportu, že jo? Trvá to? Já si myslím, že ano. Jo, určitě ano. Chodíš na tenis pravidelně? Chodím mimo jiné. Tenis. Snažíme se pravidelně s kamarádem, ale no. Nevždy to vyjde, ale snažíme se každou středu chodit. Mimochodem, kdy jste takhle oba společně byli na pivu, na kafi, na večeři? Tak u mamky na obědě. No ne, ale tak jako venku někde. No. To musíš přemýšlet, tak to nebylo asi minulý týden. Ve Strikelandu někdy. Já nevím. Tak nevím. No měli jsme mít promoce, tak po porocích jsme měli jít, ale to nějak úplně nevyšlo teďka kvůli tomu, takže zatím dlouho jsme nebyli někde venku. Ale mu to ani nešlo, že jo, teďka 3 měsíce. Nebylo takže... kam, že jo, nesmělo se. Tomáši, ty máš za sebou nevšední víkend. Protože jako na protest proti zrušenému triatlonu v Otrokovicích si nadávkoval svůj vlastní soukromý triatlon. Jak to dopadlo? No, já bych neřekl na protest, ale samozřejmě doba byla taková a dalo se to očekávat, že plánovaný triatlon v Otrokovicích byl zrušen. A mě bylo líto tu energii, kterou jsem věnoval přípravě na ten triatlon, aby přišla vniveč, tak jsem absolvoval lehčí verzi. Kdy jsem si rozdělil ty 3 disciplíny do pátku, soboty a neděle. Mm, tak to je soft verze, no. V pátek, ona stačí. Čili v pátek jsem absolvoval plavání 3:08, v sobotu dopoledne a i přes poledne teda. 180 km na kole tady v okolí Chomutova, Mostu, Horního Jiřetína. A závěr byl nejhorší, to je ten nedělní maraton. Běh je pro mě nejtěžší z těchto 3 disciplín, takže a ještě nakonec, takže to je nejtěžší. Ale máš to za sebou, žiješ, to... takže v pohodě. Simčo, šla si s tátou něco? Ne. Já, ale dřív, když jsem byla menší a když jsem nechtěla jako hodně přibrat přes prázdniny, tak jsme chodili hodně na kolo a to bylo dobrý, to jsme jezdili. Táta jezdil na silničním podle mě a na horském, já jsem mu jela v závěsu. A jezdili jsme jako hodně i dobrý průměry, tak to bylo fajn, ale teď už bych nestačila. Já už nejsem úplně milovník kola ani běhu, to plavání bych vyhrála možná. Plavání si ho mohla táhnout, ne? To jo, ale tak jako těch 180 na kole tam bych ztratila strašně. A hlavně bych to nevydržela, mě to nebaví, takhle dlouhý sport. No. Strašně mě zajímá vztah otec, dcera a trenér závodník, respektive závodnice. Tomáši, ty jsi závodně plaval, pak jsi se stal trenérem. Na popud čeho jsi se stal trenérem? Protože Simča začala dobře svoji kariéru a ty jsi to chtěl mít jako pod kontrolou, nebo proč? Já jsem plaval asi do svých 25 let. V těch 25 letech jsme taky ještě s kamarádama z oddílu, s mými vrstevníky, absolvovali trenérský kurz 2. třídy, tenkrát v Olomouci týdenní. Pak jsem začal hrát vodní polo a to vodní polo mě nebavilo. Já nemám rád moc kontaktní sporty, radši mám individuální sporty. Bezkontaktní teda, takže práce s někým v obalovom, to mě nějak opravdu, a navíc jsem ještě nebyl vodní polista, který by to dělal od začátku a každý sport, který se dělá od začátku, tak člověk je na tom technicky lépe. Takže oni koupali pod vodu, šťouchali pod vodu a já jsem jim to vracel nad vodu. Což je víc vidět, že jo? Což rozhodčí samozřejmě viděl, a takže to mě nebavilo. Takže pak pan Mazanec založil u nás v rámci té Slavie Chomutov triatlonový oddíl. Tam se sešla skvělá parta mladých lidí, tak to mě chytlo a zatím mě to drží teda, i když samozřejmě už ne tak intenzivně jako dříve. A takže to dělám. Ale právě to dělám méně často, i z toho důvodu, že Simoně to plavání začalo docela jít. Simona tě přitáhla? Táto, pojď mě trénovat? To jo. Ne, to si myslím, ne. Že ne. Takhle asi ne, ale jako chtěl jsem být součástí toho, jasně. Účastnit se těch pěkných výsledků. Měla jsi radost, Simčo, že tě bude trénovat teďka? Měla jsem radost. Bylo to po olympiádě v Pekingu, kam jsem se nedostala. Tak nějak to začínalo možná ještě rok chvilku předtím a byly ty moje první roky, co jsem se dostávala třeba na juniorskou Evropu.
A tam už se mnou táta chodil na ranní tréninky, protože vlastně až od mých 15 já jsem začala trénovat i ráno. Chodila jsem tam, nebo jezdila jsem tam s tátou sama, když táta sloužil, tak mě tam učil, co dělá mamka. Ale to jsem měla tak jako VIP svoji první dráhu od 6 ráno a tam jsme spolu začali hodně trénovat hlavně nohy a ruce, takovou tu techniku. A pak nějak to jako přišlo k tomu, že se jako začal víc angažovat v tom klubu a oddíle a začal víc trénovat to hlavní družstvo a pak vlastně od té doby píše tréninky už hlavně on. No, no a píše tréninky nejenom tobě, ale jednu dobu psala tréninky i pro reprezentaci. Tuhle ambici jsi měl, Tomáš, když jsi se začal věnovat jako opravdu aktivně plavání? Vypadá to, že jsi perfekcionista. Já si myslím, a co děláš, tak jsou to fakt bomby. Já si myslím, Radku, že to není úplně přesný, že reprezentaci, ale po roce 2013, když Simona měla ty svoje top úspěchy v Herningu, tak moje motivy, ty tréninky používala jedna skupina ve vysokoškolském sportovním centru, čili to ne reprezentace, ale část tady těch plavců. A ne všichni. Od začátku jsi Simčo bezbezně věřila tomu, co ti napíše táta za tréninky a vůbec jaký se staví ten tréninkový plán? Jo, já jsem nikdy nad tím jako nějak nepochybovala. Jako vždycky tím, jak já jsem jezdila nebo viděla jsem se hodně s těma zahraničníma plavcema, tak jsem vždycky tak jako vnášala nějaký myšlenky, třeba co oni tam je a funguje to jako doteď. Je třeba teďka přes Instagramy a Facebooky tam občas někdo dává nějaký motivy, tak vždycky, když tam něco dají, tak to pošlu tátovi. On to tam občas bohužel zakomponuje, takže třeba teďka za to poslední dva týdny. Můžu, tak já se omlouvám na tréninku klukům, že je to moje chyba za tenhle trénink, že toho jsem si všimla já, ale jo, bylo, tak vždycky to fungovalo a vždycky, jako tím, že spolu pracujeme už 12 let, tak furt byla potřeba nějaký obměny, že nejde 12 let trénovat stejně. To by byla takže, pakárna. Ono takhle, plavání obecně je trochu pakárna. No trošku jo, ale nejde úplně o pakárnu jako takovou, spíš jako o formu a stagnaci. Spíš tohohle důvodu se to potřebovalo pořád trošku měnit a proto jako byly nějaký roky lepší, nějaký horší a tak to v tom sportě prostě je a myslím si, že jsme to jako vedli dobře. No. Určitě, ty výsledky vám dávají za pravdu, ta vaše práce rozhodně je skvělá stále a doufám, že ještě pár týdnů, měsíců, let možná skvělá bude. Nesměj se, k tomu se taky ještě dostaneme. Ne, mě zajímá, jestli jste si někdy prošli takovou jakoby vztahovou krizí. A teď nemyslím jako rodinou, jako tatínek, dcera, ale spíš jako trenér závodnice. Já si myslím, že nelze říct si krize, ale vždycky, když třeba ty výsledky nebyly takový, jako byly předchozí, tak to vedlo k zamyšlení, proč tomu tak je a co změnit, co upravit. Čili nebylo to... Nebyl tam žádný afekt nebo jasně. Zvýšení hlasu a nebo něco podobného, že bychom spolu nemluvili, ale naopak si myslím, že to je důvod k tomu, aby ten trenér mluvil i s tím plavcem. A nejenom, aby jednal sám a takhle to poplaveš a přesto jede vlak. No. Byl jsi někdy naštvaná na taťku, že třeba se podle tebe něco nepovedlo v přípravě? No, na něho ne, spíš jsem byla naštvaná jako tak nějak na všechno. Jo. A jako vím to, jsem a si tak to bylo s věkem asi daný, ne, taky? No, to asi ani ne. Ne. Ne, tak to bylo po těch mých největších úspěších, vlastně to bylo asi pravděpodobně rok 2014, byl to pro mě takový nejvíc zlomový, že jsem byla hodně protivná, protože jsem měla velký očekávání a to očekávání se úplně nesetkalo s úspěchem a byla jsem z toho, jak jsem z toho byla smutná, tak jsem byla prostě protivná na všechny, ale nebylo to jako osobní, ale je těžký jako... Když se mi něco nepovedlo, třeba konkrétně na to mistrovství Evropy v Berlíně, to bylo půl roku po tom, co jsem vyhrála v Dánsku a měla jsem ambice toho, že na všechny znaky budu mít medaily, byl to dlouhý bazén, byla to prestižní záležitost. No a prostě nepovedlo se mi to, hodně jsem vytuhla v prvním finále a první do rány přišli novináři a reprezentační trenér, tak ty to schytali jako první. A ty jsi byla až pátá v Evropě, viď? No jako jo, ale prostě jako bylo mě to líto, bylo mě to prostě líto a jako... Byla jsem si vědoma toho, že jsem jako hnusná, jenomže když já jsem z toho smutná, my se mě zeptají, no tak co? A já řeknu, no tak co, no tak prostě hrozný. Jako ty nás novináře nemáš úplně ráda. No tak jako už je to taky lepší, ale prostě v té době, kdy se nedá... No já to myslím tak, že to hodně, můj vztah k novinářům se hodně vyvíjí podle toho, jestli mi to jde nebo ne. Což je docela pochopitelný teda, ono vlastně i vztah novinářů k tobě se vyvíjí podle těch výsledků. No, jako, jsou to spojitý nádoby. Jo, no. Asi jo, no. Když bylo tohleto období, dokázali jste to tak nějak jako odtrhnout od toho rodinného života? Že jste ten problém nebo ten trouble, že jste ho nechali na bazéně? Určitě se to muselo promítnout do rodinného života.
jako manželka, která na bazén moc nechodí, tak samozřejmě potom taky viděla, protože jsme asi se Ondra, bavili, který byl mimo jiné také na mistrovství Evropy. Bavili jsme se o tom, to je naprosto přirozený. Aha. A já teďka zpětně ještě taky vidím chybu u sebe jednoznačně. Já nejsem člověk, který by viděl, když se něco nepovede, tak nehledám chyby v druhých primárně, ale hledám chyby u sebe, kde jsem udělal já chybu. A určitě jsem udělal chybu i v tom, že to očekávání, jak říkala Simona, že jsem to očekával i já a že jsem jí nějak nekrotil v tomhle tom, když měla tlak ze všech stran, od repre po přes novináře a nevím koho ještě, tak já jsem jí nedokázal sklidnit v tom, hele Simono, víc se nic neděje, nejsi stroj, ty plavkyně ostatní chtějí taky vyhrát. A nejde to prostě po každý zaplavat super čas. Tam rozhodují detaily a bohužel to bylo taky moje chybička. Tahle sebereflexe, protože fakt jsem s tebou strávil nějaký čas, tak tahle sebereflexe na to by mě hrozně bavila. Jako. Přesto vím, že jste zařazovali nějaký nový věci do tréninku, ne všechno třeba se povedlo ideálně. Fascinovalo mě, že jste se oba dva z toho dokázali poučit a Simčo, vlastně ty ses po několika letech vrátila na své časy z londýnské olympiády. Jo? Takže jako pro mě jako naprosto skvělý od vás, od obou. Kam ty si, Simčo, utíkala od plavání? A teď obecně, jako, k čemu? Vím, že předtím, než jsi plavala, tak si dělala moderní gymnastiku, že jo? Předpokládám, že jsi nechodila zaházet ty kužele, že jo? Já jsem asi od toho neutíkala. Neutíkala nikdy. Ne, já jsem ani nehledala jako podle mě nic nového. Spíš jsem hledala způsob, jak se vrátit na ty časy a jak zase vyhrávat. A možná třeba, jak jsem jako tak jako moc chtěla najít ten způsob, tak možná pak to bylo jako ještě horší, že pak když už jsem si říkala, no tyjo, tak už to možná prostě nikdy nebude, možná jako už skončím a to. A pak to najednou zase začalo jít, takže jako je to těžký, no, je to prostě ještě, myslím si, že holky to mají ještě trošku těžší v té hlavě, že prostě přemýšlejí nad strašně moc věcma, že ty kluci prostě jdou a plavou, nebo jdou a sportujou, cokoliv, to je fuk. A myslím, táta se usmívá. Že přemýšlíme jako nezbytečnýma hovadinama, ale asi to byl ten důvod, že jsem jako furt jako chtěla být tam, kde jsem byla. Chtěla jsem vyhrát, chci od začátku vyhrávat ve všem, v kartách, ve všem, jasně. Takže prostě mi to štve, když nevyhrávám. To je pro sport naprosto skvělá vlastnost, ale opravdu, myslím to úplně vážně. Viděla jsi dokument teďko o Michaelu Jordanovi? Jo, viděla, no. Viděla? Viděla ses tam trošku? Jo, trochu. Jo. Ne, ale pozor, fascinující pro mě záležitost. A přiznám se, že i já jsem tě tam v některých pasážích jako viděl. Jako jak je nepříjemný na ty spoluhráče, když netrénujou, jak mají. Ale já si myslím, že ono to prostě k tomu patří, tohle dělá ty velikány. A ty, kdyby jsi jenom proplouvala, tak s velkou pravděpodobností to máš asi potvrdit. By ses nedostala tam, kde jsi, jo? Tak hlavně já si myslím, že já jsem i potřebovala ty lidi kolem sebe, jako já neumím trénovat sama, je to těžký a ještě prostě, že je to v bazénu, jak říkáš, že je to prostě pakárna. A myslím si, jako trošku si i beru jako zásluhy na tom, že jsme měli ty dobrý plavce, měli jsme prostě, že jo, Štěpku, měli jsme Bráchu, měli jsme, máme Franťáka, Kubu. A myslím si, že to je i kvůli tomu, že jsem na ně prostě přísná, že chci, aby se snažili, že chci, aby jeli na tu olympiádu a myslím si, že i ten Kuba má na to, aby se té olympiádě prostě přiblížil. Jo. Takže jo, trošku si na tom beru zásluhu. Naprosto správně. My se vlastně dostáváme ke konci prvního dílu našeho společného povídání. Probrali jsme vztah tatínek-dcera. No a příští týden nás čeká povídání o tom, co je oba spojuje. To znamená plavecká chomutovská slávě. Tak za týden, nashledanou.